přednášela očkování, my jsme si pomysleli. Kdo nebyl, tak jsme rádi, že jste přišli teď, protože teď je to opravdu ještě lepší s vínem. Poděkovat, že jste za nám přijela. Já jsem normálně vysloužitelou spát, jo. A teď jsem tak nastudovaná, že já se tady nevím, to bude asi 4-20. Prostě fakt, jako jo, může se stát, že ne, protože mu strašnou energii. Já vám neskutečně děkuju, protože já mám momentálně doma asi 28 druhů fiale. Pátek jsem vlezla do oby a zase mě přistály doma další tři. Množím to a je to moje vášeň, takže já vám neskutečně děkuju, protože už to nemám kam dávat, všechno tam mám pod výdělkama, ale prostě stejně nikdy nebudu dělat. Moc děkuju a budu to prostě.